Znovu dobré odpoledne z pódia, kterému říkáme Liqui Moly Forum. Je to pódium uprostřed haly OK Group Racing Expo, což je jedna třetina tohoto největšího svátku motoristů u nás. Teď mám nesmírnou radost, že se můžu osobně potkat na pódiu se třemi muži, kteří přicházejí zároveň reprezentovat tři silné příběhy zajímavých vozů. A šťastný jsem proto, že jsem si letos četl v novinách o nich a jejich vozech a netušil jsem, že mi život tak brzy přihraje příležitost se i osobně seznámit. Taky jste to určitě četli, že slavný závod v Le Mans měl letos výraznou českou motoristickou stopu v kategorii Classic, snad to říkám správně. A předpokládám, že vás stejně jako mě nadchlo, že organizátoři tady programu v Racing Expo dokázali ty vozy a reprezentanty posádek získat k účasti. Takže dovolte, abych představil postupně Stanislava Kavku, který reprezentuje posádku, která jela se Škodou Sport 1949. Dobrý den, Stando. Dobrý den. Pana Františka Kudelu, který měl tu čest být v posádce vozu s neuvěřitelným příběhem Talbot Lago T26 GS. Dobrý den. Dobrý den. A také pana Davida Karáska, který reprezentuje posádku Aero Minor Sport 1949. Dobrý den. Dobrý den vám všem. No, potlesk je zapotřebí, děkuju dámám tady ve třetí řadě, že se toho ujali. Pojďte všichni sem, protože kdo nemá rád veterány, je podle mého soudu nějakým způsobem poškozen ve vývoji. Já si totiž myslím, že v každém lidském oboru motorsport nevýjímaje. Je potřeba znát, ctít a opečovávat své kořeny. A teprve potom můžeme stavět nějakou současnost a zamýšlet se nad budoucností. My jsme tady včera v podvečer v tomto slova smyslu vzdali hold legendám autosportu a motorsportu. Bylo to moc příjemné a podobně příjemné je pro mě být tu s vámi, pánové, protože vidím za příběhy těch aut a těch posádek tu péči o ty kořeny. A naši hosté, kteří tu za FIVA uváděli Elišku Junkovou do síně slávy včera po obědě, by to určitě potvrdili. Tak. Pojďme začít od toho, že nejprve stručně a pak možná i s příběhem představíte ta auta. Když už, Davide, držíte ten mikrofon, řekněte nejdřív v pár větách něco o té aerovce, můžete-li. A mluvte do toho hodně zblízka. Ano, ano, ano. No tak ono, že to, já si tak myslím, že to je tak skoro notoricky známý příběh, ale my závodíme s vozem, nebo jsme tam jeli s vozem, který je vlastně legendou československého motorsportu. Je to vůz, který v roce 49 v prvním poválečném ročníku 24 hodin Le Mans zvítězil ve své kategorii a umístil se v handicapovém přepočtu na druhém místě celkově. A jezdil s ním, nebo ta posádka se byli dva jezdci, Sutnar a Kratner, a je to opravdu velký příběh, protože jednak dosáhli toho úspěchu a jednak pak si to odpikali ve vězení po návratu, kde už vlastně panovala komunistická realita. Takže s tím autem my se ho snažíme, tím naším cílem bylo vrátit do Le Mans a to se nám podařilo letos a bylo to skvělý zážitek. Když říkáte, Davide, naším cílem, možná byste měl poodhalit i identitu toho spolku, který vozidlo vlastní, protože to není tak, že David a někdo vlastní spolu automobil, je to trošku širší projekt, vidíte. Ano, nás je to autovlastní spolek, který se jmenuje Le Mans Redux, návrat do Le Mans, a je nás na to pět, respektive šest lidí, kteří sdružují různé osobnosti z designu, protože já jsem designér, Michal Froněk taky, pak je tam Zdeněk Kašpár, jeden z jezdců, pak je tam Polda Bareš, který má zase významnou firmu pro architekturu, pak je tam Pepa Zajíček, který vlastně vlastní Mostecký autodrom, a ještě je tam Honza Němeček,
který vlastně to spolu vlastní s Michalem Froňkem. Takže je nás na to 6 lidí, kteří vlastně máme rádi motorsport, máme rádi starý auta a snažíme se i nějak oživit nějaký tradice vlastně československého průmyslu. Děkuju moc, jednak za vizitku toho auta, ale i toho spolku. Mám pocit, že to může být jedna z cest, kdy se srdcaři takhle budou dávat dohromady do nejrůznějších skupin, protože nemůžou to obstarat jen solo sběratelé a taky nemůžou všechno obstarat jenom fabriky, které to vyráběly, protože z těch už většina je bohužel zapomenuta. Za nás, promiňte, s mým jménem bych třeba zmínil automobilku Vichtrle Kovařík, to jsem si musel, bohužel příbuzný nejsem. No, tak. Pane Kudelo, pojďme k tomu Talbotu. Původně to vypadalo, že nikdo z posádky Talbota nedorazí. Já jsem šťastný, že František se rozhodl, že to dá. Vážíme si toho, děkujeme. To auto má neuvěřitelný příběh. Když jste se ho pokusili stručně sepsat, tak je to na 2,5 hustě popsané A4. Zkuste, já je tu mám. Hele, to je, já to ukážu schválně. To je jedna ze stručných informací o tom Talbotu, ale upřímně, já dělám tuhle práci víc než 30 let. Počkejte, Františku, vy to berete jako výtku, ale já chci ještě pokračovat. Já dělám tuhle práci 30 let a součástí té práce je umění krátit, jo? A já to chtěl zkrátit a tam není co škrtnout. Takže tím chci říct, že se nedivím tomu, že František popsal tu historii na tak velkém rozsahu a kdyby chtěl, tak by o tom autě mohl napsat knihu, podle mě, nebo dala by se o tom autě napsat kniha. Pojďte jenom vybrat nějaké milníky teď tady pro to pódium, Františku, co ve vás jako nejvíc je nejhloub, když o tom autě vyprávíte někde někomu a není na to moc času, tak co říkáte jako první? No, jako první bych řekl, že hlavně jsem milovníkem Talbotu. Jo, a od toho prakticky to všechno vzniklo. A abych vám pravdu řekl, ani už nevím, co jsem tam napsal. Tam je o těch jednotlivých haváriích a kdo to odskákal jak. A ten manévr, když si modrou vlajku spletl chudák se žlutou a ten jezdec to zaplatil bohužel životem. Zkrátka, to se nedá škrtat, ale pojďme se bavit o tom, co to auto má za sebou. Je to opět ročník 49, v tom se všechny ty vozy shodují, tak tam můžeme začít. Tak těch aut bylo vyrobených celkem 6, jo. A zajímavé jsou tím, že prakticky vznikly z toho, že byly odvozeny z odvozu Grand Prix, to znamená ze závodního vozu. A pan Antonio Lago se samozřejmě z hlediska obchodních úspěchů svojich normálních běžných vozů rozhodl, že teda právě ta reklama nejvýznamnějšího závodu 24 hodin Le Mans bude pro ty obchodní úspěchy velice dobrá. No a tak vzniklo těch 6 vozů, jsou to 4,5 litry, má to 280 koní, no maximální rychlost to má psanou 270 km v hodině. Pane jo. Když jsem to auto dovezl domů, tak jsem si to vůbec nedovedl představit bez pásu, bez čehokoliv, jo. Taková obrovská rychlost, ale můžu říct, že už na tým Le Mans, na té dlouhé rovince, jsme s tím jezdili přes 170 km v hodině a to auto má úžasné jízdní vlastnosti a je to radost to auto jako řídit. Jo. Takže to, co na tom autu je to nejzajímavější, ano, že v roce 1951 startoval jako pilot mistr Rossignol. Ano. A s ním jako v posádce byl Michael Fangio. A Fangio několikanásobný mistr světa ve Formule 1.
Chcete říct, že vy sedíte v autě, kterým řádil Fanjon Alemán, jo? Přesně tak, jak to říkáte. Wow. Ano. Hele, kdyby nic jiného jsme o tom autě nevěděli, tak tohle už je na wow. Je to skutečně mimořádně tímto příběhem vzácný auto, proto jsme ho se snažili jako dostat do takového stavu, jak skutečně v něm seděl a jak ho vodil a řídil. Jo? Ten smutný příběh je potom až v tom, na konci té zprávy, kterou držíte v ruce, ano, která ano, byla v roce 1954, kdy na okruhu v Paříži skutečně došlo k té tragédii, že v plné rychlosti před ním jel Renault CV4 a traťový komisář, když viděl, že se zkrátka to auto blíží, tak signalizoval modrým praporkem, aby ho pustil, a on to špatně pochopil, dupl na brzdy a došlo k té situaci, že on strhl řízení doleva, vyrazil asi 4 patníky betonový, bohužel zabil 6letého synka a sám jako taky zemřel. Jo? Tak vraťme se k těm světlejším okamžikům toho Talbota. Já tady s dovolením, jestli to najdu očima, ocituju ten památný závod, kdy v posádce byl i Fangio. Jsme v roce 51, Rozier a Fangio přijíždějí s tímhle Talbotem do Le Mans. První 4 hodiny Rozier, 44 kol, a pak teda řídil Fangio a udržel třetí místo, ale nedojeli tenkrát, vidíte? Tenkrát nedojeli, bohužel. No a nedojeli proto, že asi o půlnoci to bylo, ano, když se udělala díra v olejovém chladiči, přesně jak je volantová tyč, tak nad ní je ten chladič a Fangiovi ten horký olej natekl přímo do klína. Takže okamžitě musel zastavit, no a tím pádem závod pro ně skončil. No tak bych ale řekl, že Juan Manuel Fangio nikdy nezapomněl na Talbota, protože podle mě takovej zážitek si taky jen tak nevymažete. Není, no ale je to velká škoda, protože v roce 1950 Rossignol vyhrál s jiným vozem ten závod. Ano. Byl to vůz s výrobním číslem 110-50-055. A protože ten úspěch chtěli jako, nebo chtěl zopakovat, jo, tak už si vzal trošičku vylepšený vůz, ten, co tady na výstavišti mám, jo, ten ano, s výrobním číslem 110-057. Tam už byly dvě svíčky na válec a řada ještě drobných jiných vylepšení, takže oni byli a k sobě přibral právě toho nejlepšího pilota, který zkrátka v té době na světě byl, a chtěli ten závod vyhrát. No a obrovská škoda, že se to nepodařilo. Děkuju za náhled do historie tohle slavného Talbotu. Já k tomu dodám, protože František je skromný člověk, tak to tady nijak nezdůraznil, že František a Robert Kudelovi koupili toho Talbota v roce 2019. Měl už za sebou 70 roků, byl zdevastovaný strašně. 200 závodů, děkuju za to doplnění. No a tak v chropiňské strojírně ho dali pečlivě kousek po kousku do cajku a od roku 20 s ním jezdí historické závody. Tak, teď zpět k domácí značce, Stando, dostanete se ke slovu taky, nebojte se. Škoda Sport 1949, první poválečný okruhový speciál Škody, jestli to říkám dobře. Myslím, že to říkáte dobře. Děkuju. Tohle auto, s kterým jsme letos byli v Le Mans, jinak taková drobná suvka, všechny tyhle ty tři vozy jsou ve vedlejší hale na stánku Glazuritu. Jsou tam a pánové potom, budete-li o to stát, tam s vámi zajdou pro nějakou společnou fotografii nebo i autogram. Děkuju, že jste to připomněl, Stando, už teď. Tak, tak.
Jinak vrátím se teda k té naší Škodovce. Vůz Škoda 1101 Sport vznikl v roce 49. Vznikl ve velice krátké době, kdy se Škodovka rozhodla, že se zúčastní závodu v Brně a za opravdu řádově týdnu postavila tohle auto. To auto má v podstatě podvozek Studora jako základ. Ano. A na něho je oblečen do hliníkové karosérie. Je to takový pontónek, nakonec budete tam všichni moc vidět. Tady je zajímavá ta věc, že můj spoluzávodník, nebo jak bych tituloval kolegu Michala Velebného, tak jeho dědeček byl v té době šéf-konstruktorem karosérií. Takže to nakreslil to auto. Tak to nakreslil. Oho, my to je taky příběh. Máme teda na dílně ten originální výkres po dědečkovi s věnováním. A když nám došel někde rozum, tak jsme ten starý pauzák rozbalili a mrkneme, jak to myslel děda. My podíváme se, co s tím dědeček chtěl říct, jako jo, takže to je teda nádhera, Stando, to vám řeknu. Takže tohle auto se teda postavilo v roce 49 a Škodovka se tenkrát v roce 50 rozhodla, že pojede do Le Mans. Ještě přece jenom nebyly ty politické poměry natolik uzavřený, takže se to opravdu povedlo. Ta Škodovka tam vyjela jako tovární tým s posádkou Bobek Netušil. Pánové v tom 50. roce nedojeli, protože... Ale ze začátku to vypadalo nadějně. Vypadalo to nadějně, ve třídě byli na špici. Ano, ano. To všechno bylo pěkný, no ale prasknul v podstatě, praskla ségrovka, která drží písní čep a ten se poposunul a vyjel drážku a motor začal pumpovat volej nahoru, takže tuším v 16. nebo 17. hodině odstoupili. Pak se tam do toho Le Mans Škodovka chystala ještě několikrát, ale mezi tím se opravdu zavřely ty politické kohouty a v podstatě byl to v podstatě takový nějaký poslední výlet Škodovky na okruhy, by se nechalo říct do dneška, protože Škoda pak se našla v, jaksi i marketingově v plechových autech a byly pak tam ty éry 130 RS a spoustu dalších aut, které pokračují vlastně do dneška až tou R5 závodní. No vlastně zjednodušeně řečeno zhruba do 56. roku jezdil ten tovární tým a pak někde ve Svazarmu ještě ta dvě auta plus minus do roku 1963 a to, ano, tam už stopa končí. Těch závodů to auto také odjelo desítky v podstatě. Je pravda, že když jsme ho renovovali, takže tam ta svazarmovská éra na něm byla opravdu vidět. No protože neměli výkres od dědečka. Neměli výkres od dědečka. To je přece jasný. A spoustu věcí, jak si spravovali péčí svazarmovce, jo, a to je vidět. Jako. Ano, dobře, tak velice stručně jsme ty tři vozy představili, každý má neuvěřitelný příběh a teď mě zajímá, pánové, ten závodnický pohled, jo. Předpokládám, že nikdo z vás jako původní profesí závodník není, jste milovníci toho kvalitního starého, vy jste původní profesí závodník, Stando? No tak to se nepočítá, to je ve Svazarmu, ne, dobře. Já tady mám Radka, ten se zašklebil za mými zády, tak dobře, tak já to zkrátím. David a František... Takže David a František nejsou původně profesionálními závodníky, Standa mnoho let ano, teď je to správně. Tak když se jede na takovouhle historickou závodnickou štaci, tak já nepředpokládám, že trávíte nějaký měsíce v posilovně a tyhle věci, a že jde o jiné věci v tom závodě. Tak často se jezdí mezi veterány nějaké jízdy pravidelnosti. Jak to je v Le Mans, Davide? Zkuste to nějak vysvětlit. No, případně Františku doplňte. Já skutečně můžu potvrdit, že my jsme ryzí amatéři, vlastně my tři, s Michalem Froňkem a se Zdeníkem Kašparem a posádku pro Le Mans ještě doplnil Jarda Prášek, který je naopak ryzí profesionál. Takže aspoň někdo? Aspoň někdo, přesně tak. A takže my si to spíš tak jako užíváme. My jsme odjížděli do Le Mans s tím, že jsme nejslabší a nejstarší auto v tom daném závodě toho dobového gridu 49 až 56. A protože asi většinou to lidi vědí, ale ten minor závodil v nejslabší kategorii do 750 kubických centimetrů, takže to je opravdu relativně pomalý auto. A takže my jsme neměli žádné nějaké ambice z hlediska závodu, chtěli jsme hlavně dojet, hlavně nic nerozbít
A to se podařilo s nějakými problémy, ale podařilo se to a jako závodnicky jsme si to hrozně užili, protože ta trať je naprosto jako legendární, to se ani, já vždycky hledám slovo, jak bych to popsal, protože to je něco neuvěřitelného. Já ty závody sleduju od malička, ale mám speciálně, takže pro mě to má ohromnou tuhle cenu. A je to skvělý prostě tam jet tenhle závod, jako je to vlastně závod, takže jsme jeli rychle, jeli jsme řekněme na hraně, ale nehonili jsme se nikam, takže byl to skvělý zážitek, skvělý pocit, jede se ve dne i v noci, takže ta tma je ještě taky speciální, takový bonus k tomu, takže je to krásný. Řekněte mi prosím, já teda doufám, že mi odpovíte tak, jak čekám, nejedou 24 hodin non-stop tyhle staré vozy, že ne? Ne. Le Mans Classic je vlastně ohromný svátek, asi říká se, že největší na světě klasického závodění. Je tam asi 800 závodních vozů. Wow. A je to jako neuvěřitelná jako záležitost a všechny ty auta, tam jsou auta, které tam se můžou přihlásit jenom auta, které tam někdy závodili. To je jakoby hlavní podmínka, těch přihlášek je víc, než oni můžou vzít. Ano. Takže je to rozdělené do asi 7 gridů po ročnících, jo, v dobových kategoriích řekněme. Každý z nich má 75 vozů, protože okruh je dlouhý, takže tam si můžou dovolit tak velký pole. A aby všichni se vešli, aby to zvládli za těch 24 hodin nebo 30 hodin toho závodění, ano. Tak je logický, že každý z těch kategorií může jet jenom část. Takže každý z těch gridů jede vlastně 3 45-minutové závody, který se pak počítají společně a tak dále, takže je to takhle rozdělený. A upřímně řečeno, zopakovat výkon těch dávných jezdců s tím naším autem třeba, kteří s tím fakt jeli 24 hodin, tak to si fakt třeba nedokážu představit, jak to třeba i fyzicky zvládnout. Rozumím, děkuju. Františku, prosím, vemte mikrofon, povězte mi v osádce, ve které jsou otec a syn, chápu to správně? Je to přesně tak, jak to říkáte. Jak to tam chodí, jako kdo to šéfuje, kdo to odedře? No tak co se týče toho auta, tak to musím odedřít já, jo. Aha. Ale zas můžu říct, že Sinátor to sponzoruje. No tak to taky není špatný, že jo? Což si myslím si, že je ještě důležitější. Tak jo? Je to dobrý, hele, těch příběhů, kdy si někdo koupil místo v nějakém závodním autě, je spousta. V historii motorsportu vy jste si nejdřív koupili auto a pak si tím pádem nemusí kupovat to místo a ještě to sponzoruje, to je fajn. Ano, no je to tak, jak to přesně říkáte. A jenom jsem vás chtěl jako upřesnit v tom, že já prakticky závodím celý život. Jo? Už dvakrát jsem byl bez řidičáku. Dobře, ale taky jste teda bez licence, to znamená, jste závodník amatér v běžném provozu, jo? Ano. Tak, ano. Dobře. A teď teda vážně, poprvé jsem jako do závodního vozu sedl až v těch 74 letech, když jsem jel ty závody do kopce ve Štemberku a myslím si, že nedopadli jsme zas tak špatně. To mistrovství republiky jsme skončili druzí a v mistrovství Evropy jsme byli třetí. Takže, ale je to díky tomu autu, že to auto opravdu jede. Skutečně jede a ono jede skoro samo, říkám, tak jak jsem to předtím říkal, to je radost řídit to auto. Děkuju moc i za to přiznání o tom řidičáku. A teď to půjčte chvíli Standovi. Samozřejmě, že na vás muselo Stando prasknout, že tu licenci máte. To je úplně jasný. A chtěl bych se vás zeptat jako zkušený závodník, když jste jel s tou poválečnou Škodovkou v Le Mans, jestli jste se víc koukal dopředu nebo do zrcátka.
No, tak to naše, já všem škodovkám říkám MBčko, škodováci prominou. Takže to naše MBčko. to naše MBčko, předtím František hovořil o tom, jak ten Talbot úžasně jede, potom se tady probíral minor. Ano, že moc nejede, ale že to je radost. Ta naše škodovka je vokouda rychlejší než ten minor. Ano. Takže, tak, ale jenom vokouda. Takže když jedete na té dlouhé rovince i na Dyje a je ta tma, je půl třetí ráno, vy máte pod tím nehořlavým prádlem a pod tou kombinézou to lyžařský prádlo, protože to auto je otevřené a vy z půlky koukáte ven, tak abyste nenamrz, tak máte to lyžařský prádlo, nevíte, jak byste si tam sednul do toho za ten malinký štítek a teď okolo vás lítají takové rakety, jako má František, který jedou třeba o 80-100 víc, všichni svítí dobovými světly, aha, takže my dopředu svítíme asi 80 W a tu ty světla máme 4, jo. Takže je to prostě takový dobrodružný. A když je tma, tak v tom lese je opravdu tma. jako, jo. Rozumím. Takže to, těch zrcátek vlastně máte ještě na tom autě málo. Jo, chápu. Ještě byste užil nějaký zrcadlový bloky. Ještě něco navíc. Dobře, ale to ale David ještě stihnul mi ukázat, že oni mají jenom 2 ty světla. A takhle, chlapi, buďte rádi, že to nejsou petrolejky se zrcátkem. I to se kdysi vozilo na autech, že jo? Nebo ekvivalent téhož. Předpokládám, že to byl životní zážitek pro všechny. A tak se chci zeptat, jestli dojde na opakování. Davide, co je dál v plánu s tou aerovkou? Tak my jsme se dlouho připravovali taky tím, že vlastně ten závod se letos byl vlastně dvakrát posunutý. Takže určitě bychom rádi tady tu dobu a to, co jsme do toho vložili, zúročili i v dalších ročnících, takže určitě se chceme přihlásit pro ten, na ten příští rok a pak se uvidí. Co Talbot? Uvidíme ho v Le Mans, případně ještě někde, Františku? No tak pro mě je to povinnost, nebo pro nás je to povinnost, protože my prakticky jedeme pro, jako reparát. Jo? Ano. Protože... Chcete říct, že výkonnostní cíl letos nebyl splněn, jo? Takhle bych to jako zavobalil. Byl splněný sen. Ano. A ten sen byl, že jsem si v životě chtěl objet tenhle ten slavný okruh. To chápu. Takže de facto já mám splněno, jo? Ano. No, ale jako ten Talbot nedojel a tím pádem jako... protože on nedojel ani v tým 51. roce a on nedojel ani v 52. roce, kdy... Zkrátka propálili asi 5 pistů. Jo? Ano. No, takže my musíme dojet, takže my tam musíme jet. Jo? Vy to auto prostě chcete dostat do cíle v Le Mans. 100%, kdybych měl žít ještě dalších 20 let. Jo, tomu říkám cíl. Jenom chtěl říct, že nás už se ta smůla lepila od začátku. Ano. Hned u technické přejímky jsme dostali 5 trestných minut. Tak to nás hned otrávilo a hned jsme věděli, že to štěstí se nás nedrží. A jenom, aby to všichni věděli, proč jsme těch 5 minut dostali, no. Protože vy jste tady, nebo já jsem se musel přiznat, že za to ten technický stav toho vozidla jsem zodpovídal já. No a my jsme zkrátka, kvůli tomu, že se tam jezdí v noci, to tady bylo řečeno, tak my jsme tam místo dynama dali alternátor, protože já ve svojí hlavice jsem si říkal, bude to lepší svítit, výkon auta to nezvedá, tak to nemůže být jako negativně hodnoceno. No ale bohužel, jo, komisař to otevřel, prohlídal, kde máte relé? Já jsem ho nenašel. Tak řekl, bohužel, tam máte alternátor 5 trestných bodů. No ale teď jsem si přivezl celou tu tabulku, kluci. Jo? Kluci, tabulku. Za co všecko oni sbírají ty body. Ano. Jo? Takže už při tom reparátu předpokládám, že trestný body nedostanem. Tuhle chybu už neuděláte určitě a ani žádnou jinou. Stando, máte představu, jaký je dál plán se Škodou Sport 49? Máme nějakou rámcovou představu, máme. My už to auto teda trápíme delší dobu, třeba před covidem jsme s tím Michal odjel kompletní sezónu
závodech do vrchu. Já říkám, že jsem spočítal, že bude mistr republiky a ono to vyšlo. Potrápili jsme to auto všude možně, takže už si říkáme, že už by si zasloužilo trošku odpočinek. Nicméně to Le Mans, nevím, jestli to chlapi říkali, je to stejný ročník příští rok. Aha, to tu ještě nepadlo. Což je nebo stoleté výročí. Stoleté výročí, tak. To je správně. Takže cítíme tak nějak jako povinnost se tam ještě vypravit a ten stý ročník nějak absolvovat. My, na rozdíl od Františka, jsme tu Škodovku už do toho cíle dostali. Oni v tom 50. roce ne a nám se to povedlo. Takže my čárku jsme si jako udělali. Jo, a teď tedy jaksi vážně uvažujeme o tom, že bychom tedy zkusili tam ještě jednou jet. Je otázka, jak ten stejný ročník bude vypadat. Já si myslím, že to bude velice, velice veliký přetlak, jako že tam bude chtít opravdu... Tam bude chtít kde kdo. Bude tam chtít kde kdo a ta propustnost té trati je těch 75 aut, více jich tam opravdu asi nevejde, nebo možná by se vešlo, ale už by ta bezpečnost tam nebyla. Jo, takže jsme zvědaví, jak to celý dopadne, ale přihlášku pošleme. Budeme se moc těšit na zprávy o tom, jak to dopadlo s přihláškami a pokud tam pojedete, budeme vás napjatě sledovat na dálku. Mými hosty byli závodník Stanislav Kafka, nadšený příznivec značky Talbot František Kudela a reprezentant osvíceného spolku propagátorů českého průmyslu a designu David Karásek. Pánové, děkuju moc. Pro mě to bylo moc příjemné povídání, doufám, že ani vám to příliš neublížilo. Máte-li ruce a máte-li chuť, můžete jim zatleskat. A já připomínám, že, a poprosím pány, aby to dodrželi, že pánové teď na pár minut zajdou přímo k těm vozům, abyste si mohli pořídit dokumentární fotografii, získat autogram, či případně se odfotit s protagonisty české účasti na Le Mans v kategorii Klasik.